Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Milé ryby, já vás srdečně zdravím, nebudu to zdržovat, beru si tady vajíčko intuitivně a jdeme na to. Tak, vy už se můžete dívat, já si zatím očistím ruce. Nekonečný proces čištění rukou s touhle věžbou. Tady mi trošičku vajíčka odkápo na obrus. Tak, a můžeme jít na to, co se tady zobrazí. A hned to, co první vidím, je postava, štíhlá, vysoká postava, která troubí na trubku. Spíš mi to přijde jak nějaký ne klasická trubka, jako nějaký roh a svolává něco k sobě. A to něco, co k sobě svolává, v podstatě velmi rychle přibíhá. Je tady něco, co se zapírá do jeho boku. Může to být nějaké zvíře, ale není to teď tady nic konkrétního. Vidím tady nějaké silo na nějakém svahu. Pak tady vidím žábu, která se usmívá a která se kouká jiným směrem. Je tady také hlava nějakého dravce, jako ptáka s otevřeným zobákem, jako by chtěl něco ulovit. Hmm.
se vrátím k tomu silu, trošku mi připomíná i nějakou houbičku, nebo může to být houba, věž, silo, je to na takovém svahu. Mohl by to být i maják, ale žádnou loď tady jako kolem nevidím, nebo moře. A pak mi tady přijde zvláštní ta žába. Žába jsou slzy, žába jsou uvolnění nějakých slz. Takže je možné, že se vám v průběhu léta bude čistit srdeční čakra a budete si něco buď sami sobě odpouštět, nebo někomu jinému. Tak podíváme se dál. Co to má? Je tady postava převalená přes nějakou trubku a něco spravuje. Z té trubky uniká voda. A přes tu postavu je tady někdo jiný navalený a pořád kouká. Jako kdyby to byl velký Bernardín, který je navalený na tu postavu a kouká, co tam ten člověk dělá. Pak je tady ocas velryby, který má na konci vrtulku. Mohla by to být tedy ponorka, ale vypadá to spíš jako velryba v zákrytu. Teď mi chodí, jestli ta velryba s tou vrtulkou neucpala tu trubku. Takže něco velkého se může dostat do odpadu a něco ucpe. Vidím tady nohy postavy rozvalené na posteli a vedle ní někdo jako zamyšleně sedí s bílými vlasy. Vyloženě tady máme ten bílý jako šlinc. Vy to asi nevidíte na tu dálku od kamery, ale tady má ta postava skutečně bílé vlasy a sedí v zamyšlení a možná hraje na nějakou citaru, nebo možná to je i kytara obyčejná, ale víc to tady má tvar do té citary. Takže spíš než v zamyšlení bude zřejmě v meditaci. A pak tu vidím takovou velkou vlnu, která se, jako chce se mi říct přívalovou vlnu, která se žene ke břehu. A tady jsou takové jako ostré kameny, ty tu vidím, o které se ta vlna jako roztříští, obrovsky jako, ale je to ta fáze předtím, než se to stane. Teď se mi tady vybavuje film Prolomit vlny. Možná byste se mohli mrknout na Google, o čem to je. Já si to teď nevybavuju, myslím, že to je film od Larse Triera. Tak, co dál? Máme tady postavu bez tváře. Jako má tvář, ale je bez tváře. A ta postava v sobě zahrnuje nějaká skrytá dramata, takže se tady ve vašem životě může objevit někdo, kdo se vám bude zdát hodně nečitelný, bez výrazu, bez chuti, bez zápachu doslova, ale za ním budou skrytá velká dramata. Vidím tady scénu, kdy tenhle ten člověk skrývá víceméně i svůj sexuální život, je tady akt orálního sexu a připadá mi, že je spíš jako stejnopohlavní. Možná, že si o někom myslíte, že by mohl být váš potenciální partner, ale vlastně on skrývá třeba to, že je na kluky. A chodí mi, že jakmile tam vedle vás bude někdo bez výrazu, abyste si na něj někoho, jako něco neprojektovali. Vím, že je docela dost možné, že k němu budete cítit přitažlivost, ale ta přitažlivost bude vyplývat z toho, co on vlastně neukazuje, to, co on vlastně jako skrývá. Pak je tady ještě postava tak jakoby trošku odvrácená, k nám trošku zády, sedící u jakéhosi stolu a na tom stole něco dělá. Může to být, že něco šije nebo něco spravuje, ale přitom nad něčím přemýšlí. A když se zaměřím na tady ten okraj, tak mi to přijde právě jako moře, jako kdyby ta osoba přemýšlela, tyjo, kéž bych já byla u moře a kéž bych já byla na dovolený a já tady zatím musím spravovat, tyjo, něco, to vůbec nebaví. Ale přitom to není jako pracovní aktivita,
za kterou je ta osoba placená. To je nějaká její volnočasová aktivita, kterou zabíjí ten čas té dovolené. Takže tu chybí určitá smysluplnost. Tak, podíváme se dál. Koukám a nevím na co, ryby, to vám teda povím. Koukám a nevím na co. Protože, no, je tady totiž jakási postava, vypadá to jako postava zase k nám zády, v dlouhých šatech, stojící na nějakém návrší. Ta postava je obrovská a na hlavě má čepec, takový jako kdyby květovaný čepec. To znamená, je to ženská postava. A má tady takového anděla po boku, jo, stojí při ní anděl. Ta žena nese na zádech nějaký zárodek něčeho, ale zároveň mi to připomíná ledvinu a zároveň to je jako v oblasti ledvin, takže možná potřebuje něco dořešit v partnerství. A ona se dívá na něco, co je podobné slonovinové věži z Nekonečného příběhu, ale není to slonovinová věž. A dokonce na to, na co se dívá, někdo nebo něco leze. Tady to je skoro jako drak, který vylézá z vody a leze nahoru k tomu, co vypadá jako slonovinová věž. Když bych to vzal jako symbol, tak slonovinová věž je, teda je sídlo dětské císařovny, která vlastně ví všechno, která hledá lék pro své uzdravení. A teď mi chodí, že i tato žena může hledat lék pro své uzdravení. Ale zajímavý je ten její zvláštní čepec. Takový, jako jsem už dlouho neviděl, snad jenom v animovaných pohádkách. Takový trošku jako stažený nějakou mašlí, ale je z měkkého materiálu, z látky. Už tady nic nového nevidím, jenom teď tady vidím toho draka vylézajícího z vody, ale protože to je tak jako zvláštní tvar, mohl by to být i pes vylézající z vody, takový urousaný, ale má to spíš tvar takové jako ještěrko draka. A když se na to dívám teď zpředu, vypadá to, že tady je nějaký jezevčík, který má na hlavě nějaký zvláštní klobouk. No zajímavý to máte. Tak jsou to takové netradiční vhledy z vajíčka do toho léta. A teď ještě, když na to koukám, tak to vypadá jak jezevčík s kloboukem, který jede v nějakým autě. Jede a dělá to puf, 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 jako v pohádce, takže zřejmě pojedete na nějakou cestu, tak si ji hlavně užijte. Mějte se krásně, ryby. Papa.